Ahoj, vítám vás opět při otvírání hokejových karet a je to tady The Cup 21-22. Máme tady svatý grál a já jsem rád, že si ho můžu otevřít. Moc děkuji, sbírej že mi to mohl, že mi to pomohl uh, splnit si tento, tento, sen. A no, je vidět, jsem nervózní, hodně se na to těším toto video natáčím na štědrý den, takže ještě vám popřeji všem šťastné a veselé Vánoce, všem parádní, parádní trefy. No a e, my tu máme svatý grál, The Cup, box. Box, který si člověk otevře tak jako jednou, dvakrát za život možná. Otázka třeba to bude naposledy, třeba ne, třeba se příští rok zase podaří si toto otevřít, ale každopádně pro mě to teda velká, velká věc. S tím, že teda, co nás tam jako čeká? Čeká nás tam přesně šest karet. S tím, že teda novinka docela je, že tam jsou tři podpisy, tak já věřím, že tři podepsané tam prostě budou. Nějaké RPAčka, tak dále, tak dále, nějaký buklet, kdyby tam chtěl být, nebo nějaký button, taky by se mi líbil, nějak samozřejmě dobrý jménem by bylo super neříkám nic. Samozřejmě Ruky ročník uh, Morise Zajdra, Lukase Raymonda, uh, Trevor Zigres, uh, Jeremy Swayman. je jich tam plno, uh, kdo mi ještě napadá. Mason McTavish, Devson uh, Mercer, no uvidíme, co nás tam, co nás tam čeká. No, já věřím a doufám v nějakou hitovku. No, dneska to bude takové možná trošku delší, chci si to pořádně užít. No a já co myslím, můžeme jít možná pomaličku a jistě na to do Strašně se na to těším, strašně se na to těším. Tak, teď se do toho jenom dostat nějak normálně. Samozřejmě já si nechci poškodit, protože tohle si chci samozřejmě schovat, tenhle boxík, uvnitř plechovka, uvnitř krabička a tak dále, a tak dále. Zapětětěno. Pečetě, za takže můžeme jít můžeme jít na to. Tady nám to poprvé v životě, takže vidíme, no, tak. Naše plechovička. No, plechovka nádherná. Tak, otevřeme plechovičku. Uvnitř se schyklívá krabička a v něm naše parádní. Tak, no, to takhle. No, jdeme na to. Asi nechci úplně poničit tu grabičku. Takže pokoukal jsem, jak se to má otvírat, tak doufám, že se mi to povede. Doufám, že tady mi neudělám blbce. No, první kartu si Rozradíme hned, hned. Měla by to nějaká řadovka, pravděpodobně. Tak tu si prozradíme. A první karta je Andrej Vasilovský. Tak já si myslím, že pěkná. První karta. No. Limit 202 z 249. No. A teďka. To titánu. Tak, to, to, by se podařilo. Našich šest karet tady je buklet a nějaká dlužní karta tam bohužel není, což vůbec nemusí nic znamenat. Tak, já si to dám takhle. Samozřejmě jsou připraveny kartonky. Takže. Já je to takhle. Já se dívat rozhodně nebudu. Takže, naše teda první karta, Andrej Vasilevský, 202, 249, takhle vypadají kapky, samozřejmě tlustá karta, mělo by se to vyjít do 160, 180, mám nachystáno na tenhle boxem. Připraven, takže první karta Andrej Vasilevský, což myslím, že na řadovku je výborné jméno, takže začátek je dobrý, no, <laughs> trošku se mě klepou ruce, čím teďka, uh, no, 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 teďka co vzít, no, já vezmu asi hnedka druhou kartu, Vzmu druhou kartu, je myslím, že to nemá být RPAčko, je to ruký, 53, wow, <laughs> to jsem si přesně vzal parádní trefa, Moris Zajdr na RPA, limit 99, 50 wow, Moris Zajdr, a ah, tak to je tohle jsem tvrdil, že bych strašně chtěl se Zajdra, wow, dobře, <laughs> Jako, ještě tady máme, máme druhou, velkou druhou, kartu, já jsem spokojen. Já jsem spokojen velice, protože tohle, to je karta do sbírky, pánové a dámy. To je karta do sbírky. To je, tak to je paráda. Dívejte na tu krásu. Morris Zajdr, ruký autopeč. Wow, limit 99. Krása krása. Peč možná mohl být trošičku lepší, ale dvoubarevný je. Já myslím, že si nemůžu na nic stěžovat. Wow, wow. Tak jo. Tak teď už mě to může jenom... Teď už, může, teď už jsem spokojený. Jupi, jupi jaj. Jdeme na poslední kartu. Mně se dá, že ta poslední... Tak. Jdeme na poslední kartu. Taký ruký. kojotý Jan Jeník ruký. Limit 299 bez podpisu. Já myslím, že hezké české jméno potěší vždycky. Škoda, že samozřejmě nic podpisem, ale já myslím, že i takhle je to české jméno. A to se počítá. Každý Čech se podobně počítá, když se vytáhne. Máme tady určitě radost, že máme i české karty. On z Jeníka. Takže já myslím, že super. Super karta. No ale my čekáme na nějaký lepší ještě. I když lepší. Co může být lepší? z tady Já mám z toho strašnou radost. Co vezmeme teďka? Vezmeme kartu, co tam je teďka v pořadí. Tak. A to je co? Limit 99. No, Logan Stanley, Signature Material s ruky, peč je teda nádherný, tříbarevný Logan Stanley, měla by ta gold verze. 57 z 99. Tohle je taky pěkná karta. Jméno mohlo být lepší, nebudeme si nalhávat, no ale ta karta vypadá nádherně. Ta karta opravdu vypadá jako překrásně. Pěkný podpis, nebýt 99, peče neskutečný, ten vypadá moc pěkně. Bo aspoň mě se strašně líbí, nevím jak, že mu tenhle peče moc pěkný. No, máme venku druhý podpis. No a uvidíme to, jako zatím, zatím je to boxík která, já myslím, že velice, ale velice příjemný. Samozřejmě, je tam ten modi já to budu opakovat pořád, nemluvám se, ale mě to udělalo strašnou radost. Signature Materials, Logan Stanley. Kterou vezmu teďka? Kterou vezmeme teďka? Já vezmu, já vezmu... Já vezmu tu poslední. Nevím, upřímně teďka nevím, co, co je kde, jaký typ karty. vím, že to má nějakou posloupnost, ale teď nevím. No. To je nějaký Golman, vypadá to na Golmana, abych typoval bych, typoval bych Nešvil. Jo, to je tady, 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 a ne, wow, tak to je pěkný, Jordan Binnington na Basic, ale Basic patch, limit 20 z 25. Ten patch, no, takový příjemný, pěkný, ta žlutá, ale hlavně, jako Jordan Binnington, určitě velice pěkný jméno. Nádherný patch, limit teda jako 25, pozor, to je dobrá karta, to je dobrá karta. To je velice pěkná karta. Tak. Jordan Bennington limit 25. Patch, basic patch. Co zajímavé karty, hodně zajímavé karty. A otázka, si, ale já bych s tím pečem vypadal moc pěkně, teda upřímně. Jo, by to byla tak klasická, tak nevím, ale ten peč tam udělá svoje kouzlo. Taková je jednoduchá. Hezké, hezké, hezké. Tak co? Hm, dáme? Dáme sem, dáme semka. No ale nás co? Nás co? Nás čeká poslední karta. Tak, co nás čeká a nemine? Co nás čeká a nemine? To je číslo 48, že by to byl Tomáš Hertl. Není to, je to Scott Perunovič, takže další St. Louis, je to ta gold varianta, takže a je to podpis, takže ruký Autographs Scott Perunovič, vůbec není špatné jméno, 16 36. Hm, to ne, ne, to je v pořádku ten rožek. Karty teda, co jsem se tak jako, zatím nevšiml jsem si ničeho. Že by to bylo nějak špatný takže karty v dobré kvalitě, což za to jsou strašně rád. Scott Perunovič, limit 36. No a my máme, máme dámy, kapky za sebou. Nádherný, nádherný kapky. Jsou tam ty tři podpisy, jak jsem uváděl. No a pojďme si to trošičku sumírovat. Já jsem teda nadšený moc nadšený. Jako, začneme asi, řekněme, Andrej Vasilovský, base karta. Ruký base uh, bez podpisu Jan Nádherný peč Jordan Binningtona. Za mě i Scott na nádherný limitu 36, podpis. Signature materiál s ruky Logan Stanley taky není špatný, peče nádherný, no ale no, půjde do magnetu samozřejmě, teď je tam jenom přechodně <laughs> v tomto poudru. A já myslím, že Mori zajít v limitu 99 na RPAčku. Wow. A karta do sbírky, o to jde, je to karta do sbírky, to dělá tu největší radost. Já myslím, že mě může teda zapravdu, že pokud se vám podaří v boxu, ale ať je to úplně v jakýmkoliv boxu, podaří vytáhnout kartu přímo do sbírky, tak to je ta největší, největší radost, co může být. No, dáme ho samozřejmě jak na střed, si myslím, že zaslouží si Morris. Jen zlepší teďka trošku výkony, abych třeba letos to playoff konečně zase pro další době klaplo. No, já se s vámi teda můžu loučit s tím, že jsem si otevřel konečně kapky po v životě a ten zážitek je úplně neskutečný. Určitě, určitě, budu budou budoucnu, třeba příští Vánoce, budu se těšit, že bych si chtěl otevřít třeba i znova nový, třeba kapky snad výjde, uvidíme, co přijde. No, ještě jednou teda děkuji Sbíry Jokice, že mi mohl, že díky němu jsem mohl, díky Honzovi, uh, si otevřít tenhle nádherný produkt. Takže ještě jednou vám přeju pěkný Vánoc. Doufám, že se všem podařilo něco podobného jako mě, to nejlepší do sbírky. Poprosím nějaký like, a sdílení, však to znáte. Já, já se na vás těším příště při nějakým dalším otvírání, teda už bohužel ne No ale mějte se. Ahoj.